Jo, je to tu. Je to tu. Ještě předem bych se vám chtěl omluvit, že dneska nebudu tak aktivní kvůli tomu, že mi je trošku blbě a bolí mě hlava. Jo, ale dnešek by se neobešel bez dalšího videa z Far Cry 5, proto vás vítám. A jo, dneska uděláme nějakou vedlejší misi, protože dneska chci mít trošku odpočinek, jo, protože pak mě bolí hlava a víš co, z bolestí to nejde tak dobře. Ale ještě předtím bych si mohl něco dobrýho vyrybařit, takže to jdeme zkusit, jo. Vím, že, nevím, jak se tady v té hře rybaří, a můžu zkoušet něco takového. Jo, já vím, jak se to dělá. Počkej. Já... Tak... Teď jsem to dobře hodil. O. Dobře. Půjčkej mě. Já věřím, že ty půjdeš ke mně. Ty budeš moje rybičko. No pojď, no pojď. No už to bude. Už. Jo. Ukaž psůra. Tady je ksichtka. Tak to je nejvíc, ok. Takže jsem si vyrybařil takovou rybičku. Možná, že bych to tady mohl ani prodat, ne? Jo. A. Stovka za takového pstruha, tak to je easy peníze, to jsou easy peníze. Takže, užu si vám, až budu u False Endu. Ok, jsme tu. Oh shit. A... Ale to je mapa, tu si rovnou vezmu. A já vím, že by tu měla být jedna krásná mise od tohohle cápka. Jo, dobře. Koule. Ano. Koule. A festival Varlát. Jo, tohle vás asi nějak moc nezajímá. Vás zajímá akce. Co když tě fakt zmátím? Tak umřeš. Logika, no. Fizere. No a pojď hore, ne? Počkej. Já ti vyrybařím. Nebo taky ne. Víš, co bych chtěl na tobě vyzkoušet? Moji novou pistoli. Wow. OK. No já ho nebudu mátit. Dobře, jdu si pro nějaké auti... No, já vezmu tohle, jo. Klidně následní, kámo. Jo. Takže. 1000 metrů. OK, až tam budu, tak tam budu. Video se neobejde bez dobrého přejetí. Jo. Počkej. Ještě jedno přejetí nějaké krásné. Čau. Vezmu. Jo, dobře na ně míříš. Čau, kámo. Dobře. Podám si tě. Co? Může mi někdo vysvětlit, co se tu stalo? OK. To je nice. Co si děláš, prdel? On zemřel na tohle, jo? On tam prostě zůstal, on si tam lehnul, víš jak. Takže vidím to tak, že zavoláme Boomera. Boomere, ke mně. No jasně, počkej. Kde je ten můj mazel? Kde je?
Ukaž mi ho. On plave. Tak to je cuté. Já mezi tím tam nějak dojdu, jo, než on se ke mně dostane, chudák. Můžu třeba to pstruha majznout lopatou? To by bylo dobré. Promluvte si s Kenem. Jakoby, já vím, že tady mám zabíjet vrany. Ty vole, já vám všechno spadl. Vyhraju, jo, tu hru, jakoby. OK, kámo. Stop! OK, co jsi chtěl? Já vím, že to byl vtipný. No, dobrý, dobrý, mě to nezajímá. Já chci akcičku, takže já jdu odpalit. Protože... Já to tak se... Ty vole. Třeba, že bude mít zrovna... On by měl nějaký z těch supů mít klíč, jo. Tenhle to 100% bude mít. Tak ne. Tak aspoň si tady nějak pěkně odpálíme tohle. Allah akbar. Či? To bude přímá trefa? Ok, tak ne. Já nevím jak. Zdechni. Té svině. Přitom on nelítá tak rovně. Dva, tak já zkusím tohle. Hej, mě to nejde v ruši. Tak víš co? OK, dobře. Zkusíme to kam... Jasný. Ono se střelil sám. Vud. Já jsem ani nemusel nic udělat prostě. Ale... Stejně to nebylo. Mám ho. Yes. Mám ho. Jo. Dobře. Díky za ten klíč, jo. Já ty chceš asi zvednout. OK. To je parchant, já jsem ho chtěl správně přejet. Dořití, ne. Právě jsi mi zničil vozidlo, víš co pro... Víš co pro tebe to znamená, kámo? Kam zdrháš? On jde prostě domů. Tu máš. Parchante. Dobrá hudbička. Prej zažívám taky terora. Kámo, ty jsi mě zapálil. Víš, jak je to nepříjemný. Kolik jich tu je? OK, já tě zmátím. Uf. A taky bych mu, a taky nechci umřít ještě. No, zav ho. Zav ho. On ho prostě nechce, dobře, no. Tak jo, jedu dál. Dobrý, už jsme skoro tu, jsme zadriftovali pěkně. Wow, ty vole, umím řídit. Tak. Tipka se dívá, že což nám to dovezl. Sorry. OK, tohle byla první fáze. Tohle jen z té mise. Jo. Ale teď jdeme na tu duhu. Takže, jdeme na to. Takže potřebuju... 700 metrů, OK. O, ne! Tak to nebude. Vy tady máte to ohraničené. Chytej! Ty taky. Vrať mi moje lopatu. Prosím. Prosím, kde je moje lopata? Tu zapíchla v něm. Víte co, místo ty shotguny si vezmu tohle místo. OK, jdeme na to, jdeme to odpalit. Boomer, sorry.
Blokáda byla zničena. Myslím si. OK. Dobří. Dobří bubři. Takže jdeme na to. Dneska se mi moc nedáří přejíždět. Tak tady máte triple kill. Quadra kill. A tady máte ještě přídavek, aby toho nebylo málo. Dobře. Nebudeme o tom mluvit. Co to tu je? Tu je asi nějaká... Počo, ono mě neví? Lopata! Počem? Já tě chci zmlátit! Já jsem zmlátil významného sektáře. Ty vado, tak to byl Gedrakt. OK, jsme tu. A máme tady vypustit tyhle krávičky. Nemám s tím problém, jo? A jo. Už není. Tak. OK, dobře. Teď máme ho zabít pomocí tohohle traktoru, nějakého toho býka. Dobře, dobře. Byla to velmi dobrá scénka. What? Já jsem ho zabil, ani jsem nechtěl. A teď pomocí ohně. You know what I want. Kamo, pojď sem. Pojď sem. No pojď sem. No počem, bíčíku, chytej! No jo. Wow, OK. Rychle to vezmu a zdrhám. Zdrhám, kam? A oni mě nechcou. Promluvte si s Caseym. O ježiš, to je 1000 metrů. 1200. Tak ještě tady odpálím aspoň tohle, když už nic. Takže... Chytej. Já jsem se netrefil. Ach jo. Tak to odpálíme asi klasickým granátem. Nic tomu neudělalo. Uči. Jo. Dobrý. Pojedeme traktorem, aby byla sranda. Schválně, mě zajímá, jestli můžu ty bíky takhle krásně zkombajnovat. Já bych totiž chtěl mít dneska nový salát. Jo, jo, to se mi líbí. Tak naschle, borci. Ty vole, to jsou bíci hnědí. Ty vole. Já jsem fakt nechtěl. Já přísahám, že já jsem nechtěl přejet, já jsem si nevšiml. Ale to je jedno. Až tam budeme, tak tam budeme. Ježiši, tu je ten týpek. A ten mě teď nezajímá. K tomu se dostaneme někdy jindy. Jo, tenhle, to je takový debílek, no. Toho si nevšimejte. Ten tu vlastně není, jo. Mě vidí helikoptera. To je velmi pěkné. Co když jim se střelím toho řidiče? Už tak trefa! Bum! Tak to bylo slušný. Ta zbraň tu. OK.
Nice. Au. OK. Jedeme dál. O, počkej. Ne, tohle ne. OK, tohle jo. Parchant. Já jsem se... Jako, sice jsem zabil civilisty, ale stálo to za to. OK, dobře, jsme tu. Jsme na večírku. Jdeme. This year's Testy Festy will go down as the greatest ever. Can't wait to pop one of those juicy balls into my mouth. After I finish this, the taste will be out of this world. O několik dňů později. Ty vole. Dám si panáka. Lup ho tam. Jeden. Dva. To jsem netrefil, tak zkusím tenhle. Jeden, dva. Tři. Čtyři. Pět. Ty jo, já jsem úplně legenda. Dožití. Dobrý. Pojď, ještě jeden. Nice. Dobře já. Tak to jsem zandal celkem jako vínu. Já jsem se tu dobře užral. Se dívám. Co to do prde? Tak to je nejlepší věc, co jsem kdy viděl. To je nejvíc třeba jakoby. To je třeba nejvíc. A tu je dokonce pejsek, ne, to je koza. Hele, borci, já chci z vás tu kůži. Okay. Takže, tuhle vedlejší misi jsem si užil. Jo. Byla fakt dobrá. A zábavná. A jo, pro dnešek by to stačilo. A u dalšího videa se uvidíme zas. A nazdar.